Tak dobrý den, já vás vítám na mé přednášce, která se jmenuje Machine Learning v Pythonu. Mé jméno je Tomáš Komárek a cílem této přednášky je vlastně vás namotivovat nejlépe k nějakému hlubšímu studiu Machine Learningu, nebo se to aspoň vyzkoušet. Tak na začátek bych se rád zeptal, kdo z vás už má nějakou zkušenost se strojovým učením nebo s Machine Learningem? A kdo aspoň slyšel ten název? Teď docela populární, tak se vám pokusím součástí i té přednášky, že vám chci ukázat, že to není žádné kouzlo, že to není žádná kouzelná krabička, ale v podstatě zatím schovaná velice často jednoduchá matematika. Dokonce tady v tomto případě to si vám ukazovat, tak to bude i středoškolská a dokáže to docela divy. Tak jdeme na to. Tak obsah přednášky je, že první se něco na začátek si řekneme něco o Pythonu, ukážu vám nějaké základní příkazy, jak to funguje. Už programoval tady někdo někdy v Pythonu? Jo, super. Tak to projedu rychle. Pak hned naskočíme do machine learningu, kde vám v podstatě jenom ukážu, co to je jakoby učení s učitelem, anglicky supervised machine learning. Kde si ukážeme, jak to paradigma funguje, co k tomu je třeba, aby nám to fungovalo a jaký můžeme očekávat výstup. A potom se dostaneme k té hlavní části, kde uděláme takovou jednoduchou praktickou úlohu, v níž se budeme snažit rozpoznávat čísla. V této zjednodušené by se jenom rozpoznávat nuly a jedničky napsané. Znamená, když vám někdo napíše nulu na papír, vy ji naskenujete, vložíte ji tady do toho algoritmus, tak ten algoritmus vás řekne, že to je nula, popřípadě, když tam dáte jedničku, tak řekne, že to je jednička s nějakou přesností. A na závěr vám potom dám nějaké odkazy k dalšímu studiu, když vás to zaujme. OK. Tak. Pro zrovna Python. No, pro začátečníky je nejdůležitější ten poslední bod, že na učení se to považuje, že je ten jeden z nejjednodušších jazyků, jednak protože vysokou úrovňový, je to skriptovací, nemoli interpretovaný jazyk, objektově orientovaný, je nezávislý na platformě, takže vám poběží na Windowsu i na Linuxu a už je vytvořeno spousta balíků, spousta knihoven, které můžete přepoužívat a nemusíte teda všechno programovat od začátku. A jak říkám, pro začátečníky asi nejlepší to, že má jakoby strmou křivku učení, takže v podstatě za málo času se na to naučíte poměrně hodně. Já to nebudu asi nějak moc rozvádět, spíš vám ukážu nějaké základní příkazy, abyste se potom dál chytali, když budeme dělat ten machine learning v tom Pythonu. Takže typicky, kdybyste chtěli napsat hello world, tak v Pythonu to uděláte tak, že napíšete print. Máme print závorky hello world v úzlovkách. A když ten skript pustíte, tak vám to vypíše hello world do konzole. Tady se možná neděste toho, že to máme jakoby rovnou v té prezentaci. Je to to samé, jak kdybyste si spustili konzoli, napsali tady Python. A tady byste dali ten hello world. Já to budu ukázat rovnou v té prezentaci, abych furt nemusel přeskakovat. Tak tohle to byl hello world. Když budete potřebovat definovat nějakou funkci, tak to se dělá přes klíčové slovo def. Takže bychom potřebovali třeba sčítat dvě proměnné, jednoduchý příklad, tak to napíšeme nějak takhle. Def summation, závorky proměna AB. Výsledek toho sčítání přidáme do proměnné result a ten potom vrátíme.
a tady tu funkci zavoláme a její výstup vypíšeme. Tak. Tohle je definování funkce a její volání. Ještě poslední věci, které budeme potřebovat k tomu machine learningu, je vědět, co je to list nebo pole. To znamená, že to je jakoby nějaký spojový seznam jednotlivých proměnných, takže tady si dáme například tvoříme si nějaký seznam věcí. A to je teď důležité, že se na co je třeba pamatovat, jestli máte zkušenost z jiných programovacích jazyků. Takže když chceme indexovat, to znamená, že se chceme dostat třeba k prvnímu prvku toho pole, takže v tomto případě bychom chtěli vypsat auto, tak je třeba pamatovat na to, že to indexování začíná od nuly. Tady takhle jsme vypsali auto. Kdybychom toho potřebovali vypsat víc, tak dvojtečkou vypíšeme celý seznam. Já myslím, že tady dokonce ani nemusím psát ten print. A kdybychom chtěli vypsat jenom knihu a psa, tak to uděláme tak, že dáme jedničku, dvojtečku, to pojede až do konce, a na jedničku až trojku. Tak. To je spojový seznam, anglický list. A poslední věc, kterou budeme potřebovat, tak to je dictionary. Nebo jestli to znáte, taky pod názvem asociativní pole. Kde ty hodnoty jsou uložené pod nějakým klíčem, tak řekněme, že bychom měli zase ty naše věci jako klíč a u hodnoty bychom měli, kolik těch věcí máme, tak auto máme třeba jedno. Knih máme 10. A co to bylo to poslední? Jo, to byl pes. Tak nebudeme mít žádného psa. Takhle, kdybychom se teď chtěli dostat třeba k tomu počtu těch aut, tak stačí napsat takhle, tuhle tu syntaxi. A víme, že auto máme jedno, knih máme 10 a psa nemáme žádného. No a to je v podstatě všechno, co budeme potřebovat, k tomu bychom se mohli pustit do machine learningu. Jestli k tomu máte nějaký dotaz, nebo něco nebylo jasné, tak se ptejte. A jestli ne, tak se pustíme na ten machine learning. Neboli české strojové učení, což je vlastně podle jedné z definic, je to obor computer science, která se zabývá algoritmy, které mají schopnost učit se bez toho, aniž by byly explicitně naprogramované. To znamená, já mám nějaký program, třeba na rozpoznávání, jestli ten e-mail je spam, nebo je to jakoby korektní e-mail. A jedna možnost, jak to udělat, jak se to dělalo předtím, je, že vím, že velká část těch spamových mailů obsahuje nějaké konkrétní slova. Například Viagra, buy a tak dále. A já si můžu třeba říct, když toho obsahuje dvakrát slovo Viagra, tak to prostě bude spam. A to je takový jakoby inženýrský přístup,
Já jsem si vlastně explicitně jsem naimplementoval nějaké pravidlo, podle kterého se ten program bude rozhodovat, jestli to teda je spam, nebo to není spam. To je explicitní programování. Na rozdíl od toho machine learning funguje tak. Tady k tomu mám takový diagram. Tohle ten prediktivní model. No a tady tahle ta krabička. To je vlastně ten můj program, který chci, aby například rozpoznával, jestli ten e-mail je spam nebo ne. To znamená, že jeho výstupem je spam nebo korektní e-mail. A v machine learningu to funguje tak, že potřebuji nějaký machine learningový algoritmus. Například těch je spoustu, jsou, asi jste nejspíš slyšeli o hlubokých neuronových sítích nebo neuronových sítích, nebo support vector machines, random forestech a tak dále. A ty na vstup, těm se na vstup dá nějaká trénovací množina příkladů, která je opatřena labely, neboli nějakými značkami, jestli to teda ten e-mail, který dávám jako příklad, jestli tohoto je příklad spamu, nebo jestli to je příklad korektního e-mailu. A tomu machine learningovému algoritmu předložím takovou databázi, dejme tomu třeba 1000 vzorků, a nechám ho, ať se sám naučí rozhodovat, co teda je ten spam a co není spam. Ať si sám najde to pravidlo, a to pravidlo vyhodí jako výstup, a jakmile mám už tohleto pravidlo, tak potom můžu vzít na vstup nějaké nové dokumenty, nebo obrázky, nebo ty e-maily, z něj vyextrahuji nějaký feature vektor, to dělám tady v tomto případě, to si budeme ukazovat, jak se to provádí. A ten pošlu toho prediktivního modelu, který mi teda rozhodne, jestli to je spam, nebo to není spam. Neboli snaží se mi predikovat ty samé labely, co jsem tady měl v té trénovací množině. Tak tohle je konkrétně případ strojového učení s učitelem. S učitelem proto, protože máme ty labely k dispozici v té trénovací množině, ze které se učíme. To znamená, že nám předtím někdo musel říct, tohle je spam, tohle není spam, na nějaké omezené množině. Toho jsou lidi docela dobře schopni, že vám jsou schopni jakoby oklasifikovat, že někomu dáte třeba 100 mailů, nebo každému dáte 10 a necháte si od 10 lidí ohodnotit, jestli to teda je spam, nebo to není spam. A oni vám to ohodnotí a tohle to použijete jako trénovací sadu. To, co v čem ale lidi už nejsou dobří, je to udělat jakoby na stovkách tisících nebo milionech e-mailů. A dokážete si představit, že toho třeba těch e-mailů jako denně každému chodí desítky, takže v tom trafiku někde toho musí být opravdu hodně. A to už by lidi nebyli schopni, ale pokud se mi podaří z toho mála, co lidi jsou schopni udělat, vyextrahovat nějaké pravidlo, které funguje relativně dobře, tak ho potom můžu aplikovat v podstatě neomezeně na neomezené množství trafiku a ten si můžu nechat doklasifikovat v řádech prostě mnohonásobně rychleji, než kdyby to měli dělat lidi. A tohle to jsou jakoby zásadní aplikace machine learningu, což například ten spam filtering, na kterém jsme si to vysvětlovali, ale asi poznáte, že je spousta dalších takových aplikací podobných, například rozpoznávání obličejů, detekce obličejů, to znamená, že nějaký program jede čtverečkem, oknem přes tu fotku s různýma velikostma a vy se toho prediktivního vědeckého modelu ptáte, jestli v tomhletom čtverečku, v tomhletom okně teď nějaký obličej je, nebo není. A tam, kde je, tak to jakoby zvýrazníte. Tady to je příklad použití nalevo, ale taky můžete u každého. Takže vlastně tady na vstupu, v té trénovací množině, jste měli nějakou množinu oken s obličejmi a nějakou množinu oken, kde obličeje nebyly. To vám prostě na
pár tisících vám to ohodnotili lidi, vy jste se z toho naučili pravidlo a to pravidlo teď můžete používat, můžete prostě použít na letištích, kde denně chodí tisíce lidí, no, stovky tisíc lidí na všech letištích, bez toho, aniž byste už museli k tomu používat jako tu lidskou sílu. Jenom jste vyextrahovali tu lidskou znalost z toho. Potom napravo je další jakoby příklad z rozpoznávání obličejů, kde se tentokrát nesnažíte jakoby identifikovat, jestli to teda obličej je nebo není, ale můžete jít dál, že ten váš label může být dokonce věk, máš být nějakou regresi, kdy se budete snažit odhadnout věk toho člověka, co je na obrázku, po případě, jestli to je muž nebo žena, jestli se směje, jestli má brýle a tak dále. Aplikace, jako v praxi se to například používá na zatargetování reklamy. Když jdete někde po ulici, tak to přímo může jakoby reklama, která je přímo uspůsobená na vás, protože pozná, jestli jste muž nebo žena, jaký vám asi je věk, tak to se vám zobrazí na billboardu, když kolem toho procházíte. No, dalším příkladem, co tady mám, tak to je detekce nějaké škodlivé komunikace. To znamená, když máme počítačovou síť tady nalevo, která se skládá z nějakých uživatelů, napravo jsou servery, s kterými ty uživatelé komunikují přes internet a ta komunikace je monitorována nějakou gateway, nějakou bránou, typicky ještě před firewallem, a na té bráně se sbírají něco, čemu se říká transakční logy, taková telemetrie, kde jsou high level statistiky o tom, kdo komunikuje s kým, s jakým serverem, jak dlouho, kolik bajtů se přenese a podobně. A tady z těchto statistik, ty jsou vlastně vstupem do nějakého toho detekčního algoritmu, který vyhodnocuje, jestli ta komunikace mezi tím uživatelem a tím serverem například, jestli je infikovaná nebo ne. A v případě, že je infikovaná, tak se to vlastně oznámí nějakému síťovému administrátorovi a ten potom může ten počítač jít prověřit. Tak, to byly aplikace. Teď si zkusíme ukázat nějaké krátké demo, kde naším cílem bude rozpoznávat ručně psané číslovky. Naše úloha bude trochu zjednodušená, nebudeme rozpoznávat všechny, ale jenom nuly a jedničky. Jako vstup, jako naše data, použijeme dataset MNIST, který můžete pár vzorků vidět tady. Je to vlastně dataset, kde jsou ručně psaná čísla, naskenovaná, je to ještě upravené, aby to bylo přímo černobílé, to znamená, že tam je každý, je tam 28x28 pixelů, každý může mít intenzitu od 0 do 255, ty obrázky jsou vycentrované a tohle to je volně ke stažení na tohleté webové stránce. A aby jsme vytvořili ten prediktivní model, který nám teda bude říkat, jestli to dané, to dané číslo, jestli to je 0 nebo 1, tak abychom vytvořili ten prediktivní model, tak k tomu použijeme Python. Nepoužijeme úplně čistý Python, pomůžeme si ještě nějakýma knihovnama. Nad Python vznikly poměrně dost rozsáhlé množství dalších knihoven. Tady vypisujeme nějaké, co budu používat teďkom. Všechny si můžete již tak nainstalovat, pokud máte Linux, tak stačí napsat jenom do konzole pip install jupyter numpy pandas scikit-learn matplotlib. Pokud nemáte, máte třeba Windows, tak doporučuji nainstalovat si minikondu, což je vlastně taková distribuce, ve které už jakoby je Python, plus tam jsou nějaké základní balíky. My teď asi budeme nejvíc používat, co mám teď hned na prvním slajdu, tak to je, budeme používat jenom ten NumPy, což je na práci s maticemi, na práci s vektory. Pak Pandas, to je na načítání datasetu. Scikit-learn, to bude ten náš model, ten machine learningový algoritmus.
to je tady tohleto, jak se to mají na tom diagramu. To si použijeme lineární support vector machines. Tak si naimportujeme a potom na zobrazování, nějakou vizualizaci, použijeme matplotlib. Všechno z toho importuje přes klíčové slovo import. Takže takhle tímto příkazy jsem naimportoval všechny ty knihovny. Tady v dalším kroku si teda načtu ten dataset, ten MNIST. Je to klasické CSVčko, když se na to podíváme s Midnight Commander, tak to je vlastně CSVčko, kde na prvním, ty číslovky jsou rozdělené po řádcích, první sloupeček je, co to je za číslovku, teda jestli to je 0 nebo 1, a ty všechny další jsou ty pixely, intenzita toho pixelu, který je na tom daném místě. A je tam 28x28, myslím se 784, a tolik je tam těch sloupečků. Tady tímhletím příkazem naimportuju přes pandas, jak jsem si to zkrátil PD, naimportuju ten dataset. Ten první sloupeček si z nuly přejmenuji na label, protože ten label mi vlastně určuje, jestli to číslo je 0 nebo 1, tak abych se potom mohl jednoduše dotazovat a nemusel si pamatovat, že to byl první sloupeček, tak si ho to pojmenuji, ten první sloupeček, že to je label. Ten datový frame potom vypadá nějak takhle, kde vlastně mám sloupečky label a od 1 až do 784 ty jednotlivé pixely. Tady vidíte, že jsou tam samé nuly, to je proto, protože většina těch pixelů má intenzitu 0, většinou jenom kolem středu je nějaká vyšší intenzita, protože tam je napsané, buď tam je ta jednička, nebo tam je to očko. Tak to máme ten dataset, ještě se můžeme podívat, kolik tam těch nul v té trénovací sadě a kolik jedniček tam je. Takže tady vidíme takovým docela jednoduchým příkazem, jestli znáte SQLko, tak group by, kde jsem si to zgrupoval, ten datový frame podle labelu a spočítal jsem si, kolik tam je nul a kolik tam je jedniček. A vím, že tam je 980 nul a 1135 jedniček. Tak, takhle vypadá jedno číslo. To znamená, že jsem si nad tím data framem zavolal první řádek, jak jsem říkal, indexuje se od nuly, takže první řádek a nechal jsem si vypsat sloupečky od 1 do 785 hodnoty a pak jsem to reshapeoval, to znamená, že jsem z toho jednoho řádku jsem udělal matici 28x28. A tady už můžeme vidět, že nejsou všechny nuly, ale právě kolem někde uprostřed jsou tam mají vyšší intenzity. Potom, kdybychom chtěli zobrazit přímo to jedno konkrétní číslo, ten jeden konkrétní řádek, tak se na to může napsat takovou jednoduchou funkci. Jak jsem říkal, funkce se definují přes ten dev. Showdigit. Tady vlastně jedině to uděláme tak z toho matplotlibu. Zavoláme funkci imShow. To číslo, které nám tam přijde přes ten vstupní argument, tak ten si reshapeneme na 28x28, na matici 28x28 a necháme se jí to zobrazit. Tady jakoby barevnou mapu použijeme stupně šedí. Tak, teď se podíváme. Necháme si třeba vypsat třeba hned ten první, to by měla být jednička. Takže vidíme první dato v tom našem datasetu. To je jednička, tak se můžeme ještě podívat, co byly ty další.
třeba pětka, no, šestka bude nula. Takže tady vidíme nulu, jeden příklad nuly. A takových příkladů tam máme skoro 2000. Což by mělo stačit k tomu, abychom to naše strojové učení, ten náš machine learning algoritmus se naučil oddělovat nuly od jedniček. Tak, ale k tomu, aby to byl schopen, takže tohle to jsou v podstatě ty naše vstupní data, to jsou ty jednotlivé jedničky a nuly, máme k ním label, kde je teda napsáno, že jestli to je jednička nebo nula. A teď se dostáváme k tomu dalšímu kroku, kde musíme navrhnout nějaké feature, nebo česky nějaké příznaky, o kterých si myslíme, že budou dobře, respektive, že budou jakoby schopny rozlišovat ty nuly od těch jedniček. To znamená nějaký příznak, nějaká vlastnost toho obrázku, například tady v této situaci, která bude dobře rozlišovat jedničky od nul. Máte nějaký nápad, co by to mohlo být? Když se podíváte na tu nulu, něco, co si můžete spočítat z toho řádku, z těch intenzit jednotlivých pixelů. No a když jsem to včera vymýšlel, tak mi napadly dvě, ale jako určitě jich bude daleko víc. A tou první featureou, tak to je, že jsem si řekl, že přece v té nule bude ta průměrná intenzita toho pixelu vyšší než při těch jedničkách. Protože tam jakoby ten tah je delší a je tam jako víc černých pixelů než u té jedničky například, protože ta jednička jakoby je kratší. Takže když si spočtu průměrnou intenzitu pixelu v celém obrázku, tak předpokládám, nemusí to být pravidlo, ale předpokládám, že bude vyšší u těch nul než u těch jedniček. Takže to je moje první feature. Abych si to mohl napočítat, tak jako nějak jednoduše, tak jsem si k tomu vytvořil funkci, kde vstupem je zase to číslo. A tady zavolám z té knihovny NumPy, která pracuje s těma maticema, tak zavolám funkci mean, která mi spočte průměrnou hodnotu v tom vektoru. Tak a další featureou. Je něco, co se nazval box intenzity. A to je, že si spočtu taky intenzitu, ale jenom uprostřed. Zase předpokládám, že nuly budou mít tady úplně prázdnou a jedničky tam budou mít daleko vyšší hodnoty. Protože ta jednička vždycky jde přes ten střed. Nebo ne vždycky, ale častokrát. Takže to jsou takové dvě featurey, které jsem si navrhl. Tady se vám bylo jasné, co to dělá. Tak to v podstatě veme to číslo. Reshapeuje ho to na tu matici 28x28. Pak si vyberu submatici okolo toho středu a na ní spočtu průměrnou intenzitu. Tak a to, co dělají ty další dva příkazy, je, že to spočtou nad tím celým datasetem a vloží ty vypočítané hodnoty jako nové sloupečky. Jo, že byste chtěl, no to určitě dají se jakoby nadizajnovat další featurey, například, které využívají právě symetrii, že u těch nul je jakoby symetrie větší, než když mám jenom jednu čáru, tak to vlastně jde přes ten střed. Dá se to jako vymyslet spousta. My se právě potom dostaneme i k tomu, že tenhle ten krok není úplně nezbytný. To je to, co se děje v posledních letech, že jakoby ta extrakce těch feature už se přeskakuje, že už to, ať tohleto,
tuhle tu část, která je docela obtížná, tak například na u rozpoznávání obrazu nebo u rozpoznávání zvuku se přeskakuje a už se to nechává dělat i ten algoritmus, aby to udělal za vás. Ale donedávna to ještě bylo tak, že kdo udělal lepší feature extraction, kdo vyextrahoval lepší featurey, tak ten na tom datasetu uspěl. Uspěl víc než ti ostatní. Tak, teď když se na ten dataset podívám znova, tak vidím, že mi tady přibyly dva nové sloupečky. A tady můžeme vidět, že například u jedničky ta intenzita uprostřed toho boxu je vyšší než třeba u nuly, která je hned pod ní. A zase naopak, ta intenzita v tom celém obrázku je vyšší u nuly než u jedničky. Takže to víceméně chová nějak tak, jak bychom očekávali. Já si to dokonce můžu, tím, že jsem si vyextrahoval jenom dvě featurey, tak já si to můžu vizualizovat. Na to je Python taky super. Respektive knihovna matplotlib. A jestli to vidíte, tak tady, tak každá ta tečka, ta zobrazuje to jedno číslo v tom datasetu. A jak můžeme vidět, tak ty jedničky jsou poměrně dobře separovatelné pomocí těch dvou feature od nul. Tady na spodku máme nuly, to je něco, co bychom očekávali, protože mají vyšší tu intenzitu v tom celém obrázku, na rozdíl od té intenzity jenom v tom čtverečku, která je naopak zase charakteristická jenom pro ty jedničky. A tady se můžeme vrátit zpátky k tomu, že kdybych chtěl ten program nějaký na rozpoznávání jedniček a nul, kdybych chtěl něco naprogramovat jakoby explicitně, kdybych vůbec jakoby pojem machine learningu neznal, tak bych to mohl udělat tak, že bych si právě vyextrahoval třeba ten prostřední pixel a podle něho bych se rozhodoval. Jo, čekal bych, že u jedničky tam bude to bude nějaká vysoká hodnota, protože to prostě ta jednička jde přes ten střed, když to u nuly bych čekal, že se to jako tomu středu vyhne. A kdybych vytvořil takové prahové pravidlo, jednoduché, tak můžete vidět, že by to bylo poměrně úspěšné, ale ne úplně. To odpovídá tomu to práhové pravidlo, že bych to tady prostě řízl, že bych to na nějaké té intenzitě bych to řízl rovně. To znamená, že jakoby velkou část těch jedniček bych odseparoval od nul, ale rozhodně by to nebylo stoprocentní. A tak asi nějak tušíte, když se to takhle vizualizuje, že daleko lepší klasifikátor by byl nějaké takové pravidlo, například nějaký lineární model, který by mi separoval v tomhletom prostoru příznaků a ty nuly od těch jedniček a byla by to jakoby nějaká přímka. Přesně na tohleto půjdeme s modelem, který se jmenuje Support Vector Machines. Je to lineární model, takže budeme se jakoby snažit natrénovat tu přímku, neboli najít parametry té přímky tak, aby co nejlépe rozdělovala ty jedničky od těch nul. Takže z toho package scikit-learning jsem si vytáhl lineární model. Ten se na tom prvním řádku inicializuje a na tom druhém řádku už volám funkci fit, kde je vlastně pomocí těch dat jakoby na fitu. Najdu ty hodnoty těch parametrů tak, aby mi co nejlépe rozdělovala v tom prostoru ty jedničky od těch nul. A to jsem vlastně tady v této fázi toho algoritmu, kdy na vstupu dávám ty feature vektory, dávám mu ty labely, vybral jsem ten učící algoritmus, jsem vybral support vector machine, ten se mi nafituje na ty data,
a to, co z něho vypadne, je nějaký prediktivní model. To znamená tady, teď jsem si tady to pojmenoval jako proměnou model. Tak jakmile mám ten model, tak s tím můžu začít predikovat. Já bych mohl predikovat i na té trénovací sadě, ale to by bylo tak zajímavé. V praxi, prakticky zajímavé je predikovat právě na něčem, co nebylo součástí té trénovací sady. To znamená, že mám ještě další dataset, kterého jsem se vůbec nedotkl, který byl v jiném souboru. Ten si teď úplně stejnými příkazy naloaduju. Jmenuje se test data frame. Jak můžete vidět, tak tam je asi jednou tolik příkladů 0 a 1. Znova si nadpočítám nad těmi novými příklady. Znova si udělám tu feature extrakci, to znamená, znova si pro každé to číslo si vyextrahuju tu intenzitu v celém obrázku a jenom specificky v tom čtverečku. To jsme tady v této fázi. A vlastně v poslední fázi hodím do toho prediktivního modelu, podívám se na ty labely. A teď já v podstatě tady v tomto případě, když si chci otestovat, jak dobře to fungovalo, tak já i tady pro ten testovací dataset mám schované labely a ty porovnám s těma prediktivníma. S těma predikovanýma. A když se budu shodovat, tak to je dobrý. A když ne, tak to vlastně znamená, že ten klasifikátor nebyl schopen rozpoznat úplně všechny jedničky od nul. Takže zase ta predikce, ta se volá klasicky model, tečka predict. A teď mu zadám ten testovací data frame, kde mu zadám jenom ty dva sloupce těch feature, ale už mu nezadávám ty labely, jak tomu bylo při trénování. To mi vypadnou predictions a ty predictions potom zase vložím do toho data frameu jako nový sloupeček. Tak teď se na to můžu podívat. Víte, že tady přibyl sloupeček prediction. A už takhle od pohledu vidíte, že ta predikce v podstatě sedí s tím labelem. Že ten náš prediktivní model predikoval 0 a ono je to opravdu 0. To jsou ale takové nezajímavé příklady, zajímavé jsou ty, kde se to právě nerovná. A to vidíme tady, to jsem si vypsal tím, že jsem si dal přímo podmínku, že chci vybrat takové vzorky z toho data frameu, kde se ten sloupec prediction liší od toho sloupce label. Tady se můžu podívat, kolik toho je. Vidím, že jich je 47 takových případů, asi z těch 4000. Já se tady můžu podívat dokonce na ty příklady, u kterých mi to nezafungovalo dobře, tak to je třeba příklad 89. Tady si nechám zobrazit 89 a teď můžu jakoby spekulovat, proč se tomu tak stalo. Třeba proto, že tahle ta jednička není napsaná, jak tam ty předchozí jedničky, jakoby to je jenom čára, ale tady toho víc. Takže ta jakoby intenzita v tom celém boxu je větší. A můžu provést další úvahy a znova jakoby udělat ten cyklus znova, že teď si vymyslím nějaké lepší featurey, které by byly schopny, jakoby byly nezávislé na tomhletom, aby to fungovalo i s tou, když tam jakoby těch pixelů černých je víc a podobně. Ale celkem to nefunguje špatně, když spočteme chybné predikce lomeno všechny jakoby příklady v tom datasetu, tak vidíme, že z 99% nám to zafungovalo. Což je poměrně dobrý výsledek na to, že jsme měli tak jednoduchý model. Ten model si teď můžeme, tím, že to je jenom, že jsem zvolil lineární, tak ten si můžeme dokonce dobře vizualizovat. Tady je ta střední škola, kterou jsem na začátku zmiňoval.
tak je to v podstatě jenom přímka v tom prostoru a my jsme našli jenom parametry té přímky. To byl ten machine learningový algoritmus, v podstatě našel jenom hodnoty tady tohle Ačka, Bčka a Cčka. A to X a Y, to jsou vlastně ty osy v tom prostoru příznaků. To je ta intenzita v tom boxu a intenzita toho celého obrázku. A pokud to splňuje tuhletu podmínku, tak ten signum to je jenom pokud to je vyšší než 0, tak to vrací jedničku a pokud to je nižší než 0, tak to vrací 0. Tak abychom to mohli vizualizovat, tak asi vyextrahuji z toho modelu tyhle ty tři koeficienty. A teď zase spustím ten příkaz, kde jsem si zobrazoval ty nuly od těch jedniček, ale teď tam ještě vykreslím i tu rozhodovací hranici, i tu přímku, která se naučila, respektive její parametry. Teď můžeme jít ještě dál, jestli už nemáme sice moc času, ale to zkusím projít tak lehce. Můžete si říct, no když jsem tam měl ty dvě featurey, tak to bylo pěkné, že jsem si to mohl vizualizovat, ale proč jich nemít víc? A proč, jo, pro ty naše dvě featurey to byly nějaké sloupečky v tom datasetu, ale já klidně můžu vzít úplně všechny sloupečky, že každá feature bude prostě jeden pixel a můžu to zkusit s tím naučit. A tohle to je tahle ta druhá část. Já vlastně jakoby manuálně nedesignuju žádné featurey, ale prostě použiju, jak to je, že co, jakoby, co pixel to moje feature. Tak to bude náš model 2. To je přímé jakoby zobecnění. Už to není v dvoudimenzálním prostoru, ale už je to v 784-dimenzálním prostoru. Už to nejde tak jednoduše vizualizovat, jak jsme to dělali předtím, ale matematika funguje pořád stejně. To znamená, že tady udělám jakoby skalární součin těch vah, to znamená těch parametrů toho klasifikátoru, co jsem se naučil, s tím naším vzorkem, s tím x, přičtu k tomu nějakou konstantu a pokud to je teda větší než 0, tak mi to vyhodí jedničku a pokud ne, tak 0. Tady si udělám zase predikce nad tím testovacím data framem a vložím to jako sloupeček prediction 2. A můžu si spočítat, jakou to má accuracy a vidíme, že tentokrát jsme se posunuli z 99% na 99, skoro celých 8. Tady jsme nemohli ten model vizualizovat přímo v tom 784-dimenzuálním prostoru, ale to, co můžeme ze zajímavosti udělat, je, že si vizualizujeme ty jednotlivé váhy a umístíme, protože každá váha toho klasifikátoru, která přísluší té dané feature, tak se dá prostě vizualizovat stejně jak ten obrázek. A to, co z toho dostaneme, je něco takového. Na tom projektoru to nejde vidět moc dobře, ale v podstatě vidíte, že, nebo já vám to řeknu, tady uprostřed je taková větší intenzita zelené, což vlastně odpovídá té naší nadizajnované feature, že když je něco uprostřed zelené, tak když má něco uprostřed nějakou hodnotu, tak se to násobí kladnou hodnotou. Když to naopak tady, když je něco dookola, což jakoby nuly jsou, tak se to násobí zápornýma hodnotama. Takže to docela dobře odpovídá tomu, jak ten klasifikátor funguje. No a když vidí jedničku, která jde přes ten střed, tak hlavně u těch pixelů na tom středu přičte velké hodnoty a naopak, když vidí nějakou nulu, tak se to zase jakoby snaží stáhnout dolů těma pixelama dookolo. Tak to je potom ještě další krok, je jít ke konvolučním neuronovým sítím, protože tady tenhle ten model, on v podstatě by fungoval úplně stejně, i kdybyste ty
pixely ty sloupečky přeházely úplně náhodně. To znamená, že on úplně zahazuje tu strukturu těch pixelů v těch jednotlivých částech toho obrázku. A tomu se dá právě vyhnout, nebo respektive zakomponovat to do toho modelu, aby to taky bral v potaz právě konvoluční neuronovou sítí. Ale to teď nebudeme dělat. To je jenom proto, že to můžete zkusit dál, ať víte, kde máte pokračovat. A tady pár odkazů, které bych doporučoval, pokud se s tím chcete zabývat, tak je to hlavně Learning from Data. Aspoň tento kurz mi přišel nejlepší. Z Caltechu, potom tady je klasický kurz z Machine Learningu ze Stanfordu a pokud jste na Matasu, tak vřele doporučuji Pattern Recognition od Matase, profesora Matase. Tak a to je všechno a děkuji za pozornost.